Tak, dobrý odpoledne. Dneska máme krásný den. Den, který by se dal využít na spoustu různých aktivit. A my ho využijeme na to nejlepší. Takže budeme sdílet Boží slovo. Budeme v Pánově přítomnosti. Protože my rosteme jeho slovem a duchem. Včera jsme byli na evangelizacích. Bylo to super. Bohu za to chvála. Haleluja. Za každého, kdo slyšel, i za toho Pána, co se obrátil. Haleluja. Zdáváme Bohu chválu, protože my to neděláme ve své síle. To není možný. To je otrava. To je otrava. Když se podíváme do Lukášova evangelia na Ježíšův život. Do 30 let on jako prvorozený syn v rodině, když jeho otec hodně brzo zemřel, se staral o celou rodinu. Pracoval jako truhlář nebo tesař. A Bible neříká o žádných konfliktech, který by měl ze strany judaismu. Tam se nepíše o ničem, že by byl v nějakém konfliktu s představami na synagogy. Byl to židovský mladík, který dodržoval Tóru, který chodil pravidelně na shromáždění, který živil rodinu po své moci. Do 30 let. V Lukášově evangelii je psáno, že když 3. kapitola na konci, že Jan jako prorok měl úkol od Boha, aby křtil Izrael křtem pokání. A když k němu vycházel celý Izrael, potom přišel i Ježíš. A když byl od Jana křtěn ve vodě, otevřelo se nebe a Duch Svatý na něho sestoupil. V tělesné podobě jako holubice. A z nebe zazněl hlas. Ty jsi můj milovaný syn, tebe jsem si vyvolil. To byl začátek. A pak slovo říká, že ho Duch vyvedl na poušť, kde byl 40 dní pokoušen. Co se dělo? On se učil podmaňovat svoje tělo. On stál na Božím slově, ďábel ho 40 dní pokoušel a on 40 dní odolával. Někdy procházíme zkouškou, testem a za 2 dny toho máme dost. A on 40 dní byl každý den pokoušen. Každý den tomu čelil. A máme tam zapsaný ty 3 pokušení, které byly jako prioritní. Ale když ďábel vykonal všechna pokušení, odešel od něho do určeného času. A slovo říká, že Ježíš se vrátil v moci ducha do Galileje. A tam to nekončí. A zpráva o něm se roznesla po celém kraji. Proč? On se vrátil v moci ducha. Vstoupil do synagogy a hned konflikt. On řekl, když mu podali svitek, přečetl proroctví Izajášovo a řekl, dnes se toto proroctví naplnilo. Já jsem ten. A okamžitě byl problém. Chtěli ho zabít. Chtěli ho schodit ze skály. Ale tam to neskončilo. Přišla manifestace ducha, on prošel jejich středem. To nebylo tak, že si loktama jako udělal cestu. Prostě prošel skrz ně. A přišel do další synagogy, tam byl člověk v moci nečistého ducha a ten okamžitě se začal projevovat, začal na něho vykřikovat. Ježíš vyhnal ducha. Přišel k tchýni do Petrova domu. Ta ležela v horečkách, on ji uchopil za ruku a tchýně byla uzdravena. A takhle to postupovalo dál a dál. On se setkal s nosítkama, kde nesli mrtvýho, dotknul se nosítek a mrtvý byl vzkříšený. Když seděl u Šimonova stolu, teď myslím toho farizea, tak tam přišla Marie, prostitutka. A byla dotčena Boží přítomností, byla dotčena tím, co je na Ježíši a padla k jeho nohám. A začala mu je líbat a vytírat vlasy. Ježíš, to dělá Boží přítomnost. Ten rozdíl je Boží přítomnost. Když jdeš s Božím plánem, je v tobě zápal, je v tobě oheň, je v tobě nadšení pro Boží věc. To dělá Duch Svatý. Jak to začíná? Jdeš a najdeš to ve svém srdci. Ty máš osobní vztah s Duchem Svatým.
A on do tvého srdce vkládá touhy. Žalm 37 říká, že když ty hledáš svoje potěšení, svoje blaho v Hospodinu, on vkládá touhy do tvého srdce a on také způsobí, že se naplní. Ale je to, když ty máš srdce pro něj, ty mu svoje srdce otevřeš, ty mu dáš svůj čas, v tom čase, kdy se modlíš v jazycích, kdy ho chválíš a uctíváš, kdy on je ten první ve tvém životě, tak se začnou objevovat touhy ve tvém srdci. Ty touhy začneš promlouvat, ty se je začneš modlit a uvidíš, jak se naplní. Začíná to tím, že ty máš vztah s ním. Bude to v tobě hořet. Budeš to chtít. Budeš to vidět. Pokud to děláš obráceně, že někde něco slyšíš, pak se to snažíš dostat do svého srdce, jakože je to Boží vůle pro tebe. A začneš to dělat, budeš z toho zklamanej, odrazený, nebude se to dít, ale protože ty to chceš dělat, tak začneš tlačit na lidi kolem sebe, aby se do toho zapojili. Tomu se říká manipulace. Tomu se říká být vedený tělem. Někde něco slyšet, skopírovat to a začít to dělat. Už jsem to ve službě takhle dělal a nefunguje to. Jo? Přinese to zranění, zklamání a odrazení. Když najdeš Boží touhu ve svém srdci a začneš s ní jít, tak bez ohledu na to, co se děje kolem tebe, nebudeš odrazený. Je to tady. Je to v tobě silně. Židům je psáno, že my, kteří jsme uvěřili, vstupujeme do odpočinku. Víra odpočívá, i když kolem tebe je bouře. Když Ježíš řekl učedníkům, ještě se vrátím v té kapitole, to je Marek 4, bouře na Galilejském jezeru, ale předcházelo vyučování o semeni. Pokud ty někde něco slyšíš, hned to s radostí přijmeš, začneš to dělat a pak přijdou první okolnosti a odraděj tě, tak je to ten druhý typ půdy, skalnatá půda. Semínko, který padlo na skálu a i hned zešlo. Někdo káže, vyučuje, něco řekne a ty to vezmeš a jo, běžíme s tím. Paráda. Do první zkoušky. Možná do druhé. Potom konec. Okolnosti jsou větší. Proč? Protože ono to není o tom, co slyšíš. Ono je to o tom, co vyroste ve tvém srdci. Když slyšíš slovo, tak nejen, že ho s radostí přijmeš, ale budeš si ho pěstovat v srdci. Ty to budeš studovat a semínko v tobě začne růst. Vypustí kořen a jak začne růst, rozbije tu skálu náboženství v tobě. Netvař se, že ji nemáš, i já ji mám, jen nevím kde. To je vždycky skrze poznání slova. A začne vyrážet, až vyroste ve velkou bylinu, která přináší ovoce a ptáci hnízdí v jejím stínu. Musíš to pěstovat. Jestli to chceš dělat po té, co to slyšíš, nebude to fungovat. Jednou je Boží vůle tohle, pak je Boží vůle tohle. Slovo říká, já jsem Bůh, já se neměním. To, co se děje tady teďko v Benešově, že začínáme církev a že začínáme pracovat v evangelikálních církvích, začínáme pozbuzovat lidi ke kázání evangelia. To mě nenapadlo před 2 měsícema. To ke mně Bůh mluví od roku 99. To přišla první vize. Pak přišla druhá, třetí. Kdy Bůh ukazoval místa, kde je třeba zakládat církve. Kde mluvil o budování služebníků. O pozvedávání mladých. O probuzení v mládeži. O divech znameních zázracích. Já to nikdy neslyšel, já jsem to nevybral. Prostě přišla Boží přítomnost, já jsem spadl na zem a viděl jsem věci. Já jsem se to nesnažil způsobit. Já jsem jenom chtěl to, co má Bůh. A on mi ukázal, co má. A moje hlava říkala, ale srdce jásalo. Ale nebyl čas věci dělat.
Protože to je povolání, ve kterém nikdo nezačíná. Musíš do něj dorůst. Takže krok za krokem. Krok za krokem. Jak to budeš dělat krok za krokem? Budeš dělat to, co ti v tu chvíli Bůh dává na srdce. Byl čas, kdy jsem brzy ráno vstával do práce. To bylo probuzení v mém životě, já jsem byl netáhl. Ale když jsem přišel do církve, tak jsem taky dostal práci. A já jsem si svoji práci zamiloval. Protože jsem zametal ulice, byl jsem mezi lidma. A aby jsem mohl jít do práce, tak já jsem brzy ráno vstával a modlil jsem se. A četl jsem jeho slovo. A chtěl jsem to, co má Bůh. Takže potom jsem na těch ulicích, kde jsem zametal, taky mohl kázat. Krok za krokem člověk jde. A začnou se v tobě objevovat věci, kterým nerozumíš, protože jsi křesťanský miminko. Ale když s nima jdeš, tak to funguje. Dary ducha jsou aktuální pro každého věřícího. Ale to, co říkám, je, nemůžeš kopírovat druhý. Musíš to najít ve tvém srdci. Ve tvém srdci je plán. A ten udělá ten rozdíl. Protože když mu uvěříš a začneš se ho modlit, začneš ho promlouvat a začneš s ním jít, uvidíš ho naplněný. Boží pomazání přichází na jeho plány, na jeho vůli. A jestli to byla Boží vůle včera, je to Boží vůle i za týden a za rok. Jenom jak v ní jdeš, tak ona se rozvíjí a roste a je větší a větší. Když Reinhard Bonke začínal kázat evangelium, tak začal v Německu a mluvil tam jeden na jednoho, někde v parku. My všichni vidíme, jak miliony černochů přijímají Ježíše. A on tam nezačal. A když přijel do Afriky, tak se mu scházelo na evangelicích 5-6 lidí a on jim kázal. On byl věrný. On byl věrný v tom, co viděl v srdci. On měl před sebou vizi, kterou mu dal Bůh a která byla skutečná. Afrika bude spasená. A on s tím šel. A ty potřebuješ jít s tím, co máš v srdci. Jestli ti Bůh řekne, že věci se budou dít jedním způsobem, nevymýšlej jiný způsob. Nestane se to. On má svůj plán a ten nemění. Buď si vybereš s ním jít, tomu se říká poslušnost a budeš ve víře, nebo si vybereš dělat svoje plány, což je své vole, neposlušnost a nebude to fungovat. Nikdy. Buď budeš věci zkoušet a budeš se snažit jim věřit, a nebo víra bude povstávat v tvém srdci, protože ji tam vložil Bůh s tím, co pro tebe má. Takhle to funguje v manželství, v rodině, ve tvé práci, ve službě, ve tvém životě prostě. Náš Bůh je život. Náboženství vymyslel ďábel, ne Bůh. Není to jenom úzce zaměřenou církev, čtení Bible, tečka. On stvořil svět pro lidi. A pak do něj ty lidi dal, aby jsme tady mohli žít. Ale jak to bylo s Adamem? Stvořil Adama a Evu. Nejdřív stvořil Adama, aby si užil svobodu. A pak... a on se s ním scházel za denního vánku. On a jeho výtvor, jeho milovaný Adam, oni spolu tvořili svět. Adam chodil ve slávě. Adam měl dokonalou boží moudrost, dostupnou. A fungovalo to. To bylo království člověka na zemi a on čerpal z boží moudrosti, protože byl duchovně živý a chodil v boží přítomnosti. Boží sláva, boží přítomnost. On do ní byl oděn. Proto věci fungovaly. A ve chvíli, kdy duchovně zemřel, věci přestaly fungovat. Boží přítomnost od něj odstoupila. Protože se nestotožní s hříchem. Bůh to dělá pořád stejně. Potřebuješ do toho vstupovat. Tady. Tím rozdílem mezi Ježíšem a farizejema a těma představitelama víry v judaismu bylo boží pomazání. On byl pomazaný od Boha,
On chodil v Boží přítomnosti, on slyšel od Boha, on s ním trávil čas a on dělal to, co mu Bůh řekl. Někdy lidé čekají na to, až budou pomazaní a pak to budou dělat. Ne, tak to nefunguje. Ty to najdeš v srdci, vstoupíš do toho a Boží pomazání začne přicházet. Mám kamaráda evangelistu a on léta věrně jezdil od města k městu, kázal evangelium a občas viděl nějaký výsledky, jako nic moc, a pak mu jednou řekl Bůh: doteď si to dělal ty, odteď to budu dělat já. A lidé se začnou znovu zrozovat. Od té doby si nepamatuju jedinou evangelizaci jeho, kde by se mu někdo neznovu zrodil. Jeho pomazání dělá ten rozdíl. A jeho pomazání v tobě způsobí to nadšení a zápal. Radost a pokoj následují vždycky Boží vůli. Radost a pokoj. Pokud máš něco od Pána, nezáleží na tom, jak to vypadá kolem, ale tady bude radost a pokoj. Vždycky. A pokud to najednou udělá, oheň přestane hořet, radost a pokoj už nejsou. Stala se chyba. Buď dost moudrý, vrať se, omluv se Duchu Svatému, požádej o moudrost, on ti pomůže věci napravit. Já si myslím, že někteří, co dnes na shromážděních vedem a křičíme: Pane, přijď, kdyby Ježíš přišel do té církve, asi by z toho moc nadšený nikdo nebyl. Víš, on je Boží slovo, on je pravda. Když přicházel do synagog, moc nadšený z něj nebyli. Oni znali zákon, ale on znal Boha. Oni měli za prvé, za druhé, za třetí, smíš, nesmíš. A on přišel v sobotu, vložil ruku na ženu, která byla svázaná duchem nemoci, měla hrb a ona se narovnala. A oni se naštvali. Protože zákonnictví má dva velké rysy. Tvrdý srdce a hadí jazyk. Zákon nemá rád lidi. Ježíš řekl, zákon byl učiněn pro člověka a ne člověk pro zákon. Bůh nestvořil člověka na to, aby dodržoval zákon, ale dal člověku zákon, aby viděl, co je a není správné. Jaký je Boží standard, a člověk si měl uvědomit, že ten Boží standard nedokáže naplnit ve své síle. Proto Ježíš nikdy nezhřešil. On následoval Ducha Svatého ve svém srdci. On naplňoval Boží zákon. Jediným Božím zákonem je: budeš milovat svého Boha celým srdcem, celou duší, ze vší své síly a svého bližního jako sebe samého. Ježíš řekl, já jsem nepřišel zákon zrušit, já jsem ho přišel naplnit. A proto v Janově evangelium učedníkům řekl, dávám vám nové přikázání, abyste se navzájem milovali, jako jsem já miloval vás. Podle toho všichni poznají, že jste moji učedníci, když budete mít lásku jedni k druhým. A kde tu lásku vezmeš? Římanům 5:5 říká, že Boží láska je vylita do našeho srdce skrze Ducha Svatého. Takže máme ji nebo ne? Máme, ale nemusíme v ní žít. To je náš výběr. To je naše volba. Slovo říká v Genezi, že všechno se reprodukuje podle svého druhu. A jinde slovo říká, že Bůh je duch. Pokud jsme se narodili z Boha, pak jsme se narodili z ducha a jsme duch. A protože Bůh je dokonalý, svatý a spravedlivý a my se z něj narodili, tak jako duch jsme dokonalý, svatý a spravedlivý. A protože Bůh je láska, je to jeho přirozenost, tak my v sobě máme přirozenost lásky. Ale naše duše má pořád ty samé návyky. A k tomu, abychom my chodili v tom, co je v našem srdci, tedy v našem duchu, potřebujeme obnovu své mysli, tedy proměnu naší duše skrze Boží slovo. Římanům 12:1-2 to říká. V Galackým je také psáno, duchem choďte a nevykonáte žádost těla. Musíš chodit podle toho, co máš v sobě, ve tvém srdci. A v tom ti tvoje mysl někdy zabrání. Proto ji potřebuješ proměňovat Božím slovem. Každý z nás si pamatuje na ty situace, kdy tady to tak chtělo něco udělat. A tady se ozývalo, ne, takhle to nefunguje. Toho nemůžeš. My podle okolností si někdy vystavíme hradby ve své hlavě.
A i když potom máme tu informaci z ducha, tak to naráží na ty hradby. Smíš, nesmíš, můžeš, nemůžeš. Proto potřebujeme obnovu své mysli. A jak to souvisí s tou boží vůlí v našem srdci? Když mi Bůh něco řekne, tak já to k sobě mluvím tak dlouho, dokud to tak nezačnu přemýšlet. Já se to modlím, já za to Boha chválím, já mu za to děkuju a je mi úplně jedno, jak to vypadá kolem. Protože ty věci kolem budou většinou mluvit proti tomu. A teď se vrátíme na to Galilejské jezero. Já jsem neodešel. Mluvili jsme o tom semeni, co spadne na skálu. Když ty to někde slyšíš, vezmeš to a chceš to dělat, ono to nefunguje, protože první okolnosti to zabijou. A Ježíš nastoupil s učedníky na loď poté, co je vyučoval, jak mají zacházet s Božím slovem a řekl, přeplavte se na druhou stranu. A usnul. Víš, víra odpočívá, víra má vyřešeno. Víra nespěchá, víra není zklamaná, víra netlačí. Víra vede. Protože víra působí skrze lásku. Takže Ježíš spí na té zádi a přicházejí ty vlny a vítr a loď se naplňuje a učedníci jsou až po okraj plný strachu. Zbudí Ježíše, no a Ježíš jim řekl, tak jo, kluci, jak to otočte. Okolnosti jsou špatný, necháme to na zítra. Možná bychom to mohli změnit. Třeba jsem neslyšel od Boha. To neřek. Víš co, okolnosti byly špatný, ale Boží vůle se nezměnila. Přejď na druhou stranu. Jak můžeš vidět, že to Ježíš slyšel od Boha? No, protože v Janově evangelium v 5. kapitole on řekl, že syn nemůže dělat nic, než to, co vidí dělat otce. Protože to, co dělá otec, to podobně dělá i syn. A že otec miluje syna a ukazuje mu všechny věci. A ukáže mu větší, aby se oni divili. Takže Ježíš slyšel od Boha, přeplav se na druhou stranu a řekl učedníkům, přeplavte se na druhou stranu. Proto jim potom řekl, jak to, že nemáte víru? Ten rozdíl je vždycky ve tvém srdci. Když víš, co je Boží vůle, tak je jedno, jak to vypadá kolem. Tak se nepodáváš okolnostem, tak mluvíš k okolnostem a oni se mění. Stojíš na Boží vůli, promlouváš jí a ona se naplňuje. Když ty s ní jdeš, potřebuješ s tím jít. Nečekej na potvrzení, udělej to. Ježíš ukazoval 3 roky učedníkům, jak to vypadá, když člověk následuje Boha. On říkal učedníkům, že je to Otec v něm, který dělá ty skutky. On byl tím chrámem Ducha Svatého jako jediný v Izraeli a na celém světě, který byl znovu zrozený, nebo který byl duchovně živý. On nebyl znovu zrozen. On byl duchovně živý, on nikdy nezřešil. A Bůh byl v něm a skrze něj dělal ty skutky. Ukazoval Ježíši, jak má jednat v tom dni. A on šel a dělal to, co mu Otec říkal. On to učil 3 roky učedníky. 3 roky, ne 30 let. 3 roky. A potom, když s nimi uzavíral smlouvu, tak řekl, přijde Duch Svatý. On vás bude všemu učit, on vám všechno připomene. On je ten, který vás tady povede. Takže 3 roky to dělal Ježíš, pak řekl, zanechal jsem vám příklad, zatím nikam neodcházíte, dokud nebudete oblečení mocí z hůry. Ve skutcích 2 se to stalo, Duch Svatý se stoupil do učedníků, 120 jich bylo naplněno, 120 jich začalo mluvit v jazycích, včetně Marie, to někteří katolíci už pochopili. A potom ale církev to začala dělat. Víš, když Ježíš ocházel do nebe, tak učedníci se za ním dívali. A kdyby jim andělé neřekli, aby sebou pohnuli, tak tam stojí ještě dneska. Víš, ale museli se zjevit anděle a museli jim říct, co stojíte a hledíte do nebe. Ten Ježíš, který od vás teď odešel, přijde, ale vy jděte do Jeruzaléma, jak vám řekl. Poslechněte ho prostě. Takže 500 ho vidělo, jak odchází do nebe a 120 jich poslechlo a šli do té horní místnosti. A když byli naplnění, tak potom oni dělali ty skutky. Oni byli vedení Duchem Svatým. Oni slyšeli od Boha. Byly tam nějaké tradice, které je trošičku zneschopňovaly. Petr musel 3krát dostat vidění, obrovskou manifestaci, kdy ta plachta se snášela z nebe a Bůh mu řekl, zabij a jes. A Petr říká, pane, to ne. Já jsem velký žid. Já jsem si nevzal nic špatného nikdy do pusy. Co mi to radíš?
Bože, ty jsi nám to dal přeci do zákona. A on řekl, co Bůh očistil, ty neměli za nečisté 3krát. A pak Petr přijde ke Kornélovi a říká, no, víte, že bych tady ani neměl být, ale... Ale přesto šel. Udělal to. A potom Filip přijde do města Samaří a káže tam Krista a démoni vycházejí, lidi jsou uzdravovaní. No a potom uprostřed týhle velký evangelizace, když tam přišli apoštolové, tak on to opustil. On opustil tu obrovskou kampať, kde byla boží sláva a šel podle toho, co mu řekl Duch Svatý. Jdi do pustiny. Setkáš se s komorníkem. Tak tam přišel. A díky tomu byl komorník spasený a do Etiopie donesl evangelium. Takhle se to dostalo do Afriky. On to neskopíroval od někoho jiného, on to slyšel od Ducha Svatého. Apoštol Pavel, to je takový zářný příklad. Dodržoval zákon, farizej z farizejů, Hebrej z Hebrejů, velký panžit vyvražďoval znovu zrozenou církev. To dneska dělají mnozí křesťané. A když se setkal s Ježíšem a zjistil, jak je pravda, a byl znovu zrozený a naplněn Duchem Svatým, tak začal dělat to, k čemu ho Pán vedl. Šel, kázal evangelium, odděloval učedníky, vyučoval je slovo, zakládal církve, lidi byli uzdravovaní, mrtví byli kříšení, na něm bylo tak silný pomazání, že brali šátky, zástěry z jeho těla a dávali to na nemocný a ty byli uzdravovaní. Proč? Protože když se mu zjevil Ježíš, tak on řekl, dobře, tak já počkám, až tě teda, Pane, pomažeš, až to bude hodně silný, abych byl hodně slavný a pak teda půjdu. Ne. On s tím vyšel. Lidi, kteří na sobě mají silný pomazání, jsou lidi, kteří s tím jdou. V době, kdy jsem kázal na ulicích evangelium v Praze, tak na mě bylo silný pomazání. A došlo to tak daleko, že když se mnou lidi setkali, tak začali prožívat úlevu. Ani bych na ně vložil ruku. Ale víš co? To se dá zastavit. Já to zastavil. Protože jsem to přestal dělat. To na tobě nezůstane. Jsi pomazaný pro určitý úkol. A i kdybys nebyl povolaný do těch 5 služebných darů v církvi, tak jsi povolaný do služby smíření a máš dělat Ježíšovy skutky. A ve chvíli, kdy to začneš naplňovat, pomazání na tobě poroste. Silně. Protože jsi pomazaný. Duch Pánův tě pomazal proto, abys kázal radostnou zvěst chudým. Proto, abys osvobozoval zdeptané. Aby si uzdravoval nemocné. Aby si obnovoval ty, kteří mají zlomená srdce. Aby si vyhlásil svobodu zajatým. Protože slovo říká, že Kristus, ten pomazaný se svým pomazáním, stílem pomazáním je v tobě. Tak jako ve mně. Jen si nás bude používat rozdílným způsobem. Někdo má víc na srdci důchodce. Někdo mladou generaci. Někdo jde ke všem. Někdo prostě má na srdci uniformy. Fakt? To musíš dělat tak, jak tě vede Duch Svatý. Ale to pomazání je v tobě. A aby fungovalo, potřebuješ najít Boží plán pro svůj život. Tady. V tom čase, kdy jsi s ním. Tam to začíná. Když s ním trávíš čas. Tam najdeš Boží plán. Nikdy jsem něco nezačal, protože mi to napadlo. Jak říkám, někdy jsem věci kopíroval a nefungovaly. Byl jsem z toho zklamaný a odrazený. Ale tam, kde jsem trávil čas Boží přítomnosti, Bůh mi řekl, jdi tam a tam. Jděte na hlavní nádraží. Chodili jsme na hlavní nádraží, lidi byli znovu zrozovaní a uzdravovaní. Začni doma skupinku. Začal jsem doma skupinku, vodili jsme ke mně domů bezdomovce, oni se tam vykoupali, vyprali si věci, najedli se, pak se znovu zrodili. Fungovalo to. Kamkoliv mě Bůh poslal. Všichni jeli na křesťanskou konferenci. Wow, to bude paráda. Kam jo, jedu s váma. A tady. Tak jsem se modlil. A měl jsem obraz. A Bůh mi řekl, půjdeš za tímhle s tím bratrem. On přestal chodit do církve. On nemá kamarády tam, kde bydlí. Jdi a měj s ním čas. Sdílejte moje slovo. Takže já jsem nejel na konferenci, ale šel jsem o 4 vesnice dál,
k jednomu mladíkovi, který přestal chodit do církve a neměl tam prostě žádný kámoše, protože to byla taková malá vesnička. A říkám, čau, hele, on zase jmenoval, nechci se mnou chodit cvičit? Měl jsem klíč od posilovny doma. Jo, tak jsme spolu chodit cvičit. A já mu začal cvičit o Ježíši, já mu říkal o Duchu Svatém. Prostě co jsem já věděl, tak to jsem do něj nasunul. A on začal chodit do církve. Byl znovu zrozený. Jenom potřeboval prostě pozbudit. Nevymyslel jsem si to. Bůh mi to řekl. To nebyl dobrý nápad. To byla informace od Pána. Když jsem chodil kolem jedné zahrady, Bůh řekl, tady si postavíš dům. Část zahrady dáš svým bratranci. Kam to se nemůže stát. Věděl jsem, jaký jsou naše napozemky. Víš, a přesně tak se stalo. To nebyl dobrý nápad. A ty nepotřebuješ dobrý nápady. Ty potřebuješ mít informaci, která je ve tvém srdci. Bůh nedělá výjimky. On mluví ke každému. Ne k těm duchovně vyzrálým. My někdy máme ty kazatele na tom velkým zlatým podstavci a takhle na ně koukáme. A protože koukáš nahoru, tak vůbec neslyšíš Boha, který je v tobě. Slavný osobnosti. Jasně, jsou to boží generálové, boží muži, ženy. A proč? No, protože následují Boha a je na nich Duch Svatý. A ten může být i na tobě, tak se nedívej na ně a dívej se na Boha v sobě. Víš? Takhle to funguje. Oni jsou tady proto, aby nás pozbudili do služby, aby nám ukázali, kudy cesta vede. Je to v poslušnosti Duchu Svatému. Ne v kopírování plánu někoho jiného. Jako pastor církve jsem se snažil kopírovat ostatní pastory. Ten dělá tohle, já to budu dělat taky. Ten to má takhle, já to budu dělat taky takhle. Nic. Vůbec nic se nedělo. Jo, ty mají ještě úterky, no tak začneme v úterý, budeme vyučovat, sešli se 3, to byla paráda, víš? Zaplatili jsme místnost, ve 3 lidech jsme se vyučovali, to byla bomba, budovali jsme se, haleluja! Jsem byl taková vzorná kopírka ostatních. Ale to nefunguje. Rozumíš? Vždycky funguje to, co ti dá Bůh do tvého srdce. A rozhodně by nemělo fungovat, že ovečky následují pastora. V každý hovadině. Prosím tě, slovo říká, že ty máš všechno zkušovat a rozsuzovat. Žádný, kdo stojí za kazatel, není měřítkem spravedlnosti a nemá dokonalou pravdu. Každý za tou kazatelnou to míjí, tak jako ty. A ty to prostě potřebuješ rozsoudit, až jednou budeš stát před Ježíšem, tak to nebude o tom, no víš, ale on pastor nám kázal, to je úplně jedno, co kázal, ty máš Boží slova Ducha Svatého a ty to máš rozpoznat. A co je dobré, toho se máš držet, a co je hovadina, to máš zahodit a nevec nějaký války kvůli tomu. Takhle to je. Nová smlouva říká, budu v nich, v tobě, ve mně, v každém z nás. Budou se procházet uprostřed nich. A nebudou už učit každý svého bližního a každý svého bratra říkat, poznej Pána, protože mě všichni budou znát od nejmenšího až po největšího z nich. Neboť se slituje nad jejich nepravostmi, na jejich hříchy ani nevzpomenu. Své zákony vložím do jejich srdcí a napíše je na jejich mysli. To je nová smlouva. Bůh v nás. Ten, kdo stojí zakazatelně pomazaný proto, aby ti sloužil. Aby umožnil Duchu Svatému, aby sloužil tobě. Ale ty to musíš dobře rozpoznávat. Protože až jednou budeme stát před Ježíšem, tak náš život bude zjeven ohněm. Bude prozkoušen. Cokoliv jsme udělali, tak se tam zjeví a přijde oheň ducha. A cokoliv v něm schoří, tedy dřevo, seno, sláma, naše mrtvé skutky. Padne oheň, já to a nic. Bože, tohle jsem toho dělal. Kde to je? No to proto jsi to dělal ty. Boží plán obstojí, protože je to uděláno ve víře. Boží plán, když najdeš ve svém srdci, tak to v tobě vypůsobí víru. To je ten důvod, proč někteří jsou úspěšní a někteří ne. Tajemství víry spočívá v čistém svědomí, říká slovo. Můžeš najít Boží plán a přesto ho nemusíš nikdy naplnit, protože ztroskotáš ve víře kvůli svému svědomí. Ale to je jiná pohádka.
Teď se bavíme o tom najít ten boží plán v sobě. Boží plán rovná se boží vůle. Boží vůle rovná se víra. Víra rovná se pomazání, tedy moc Ducha Svatého. K tomu naplnění toho úkolu. Tak v tom buď věrný. Měj s ním ten čas. Je úplně jedno, co se děje kolem tebe. Ty s ním měj ten čas. Ty hledej jeho plány. Ty hledej jeho srdce. Ty se dotazuj na jeho vůli. Ty ho chyť za slovo ohledně smlouvy. Je to Duch Svatý, který je v tobě, který je s tebou a který ti chce říkat, co znamená to slovo, které ty čteš. Protože on ho napsal. Víš, on ti v něm dává porozumění, duch moudrosti a zjevení, Efeským 1. kapitola 17. verš. On ti chce dát moudrost k tomu, jak máš dělat to, s čím si nevíš rady. On tobě dává moudrost. Ne mě pro tebe. On tobě dává moudrost. Ty musíš být závislý na Duchu Svatém. To je počátek a konec tvého života. Obecenství s Duchem Svatým. Mívali jsme mylnou představu o pastorech, jako o takových chůvách. Lidi přijdou do shromáždění a pastor si klekne na každýho tak pochová, dudu, možná maňáska, zahrajem se divadýlko, pak bude shromáždění s kloboukem. Ne. Pastor není chůva. Pastor není bavič. Pastor není vymáhač desátku. Pastor je boží muž prostě, který umožňuje Duchu Svatému, aby sloužil shromáždění. A pastor taky nekecá lidem do života. Tvůj život je mezi tebou a Bohem. Apoštol Pavel řekl Timotejovi, mladému pastorovi, káž slovo. Když lidi ve shromáždění poslouchají, nepotřebují poradenství. Protože to slovo, které dává Duch Svatý do shromáždění, většinou zaopatřuje potřeby těch, kteří tam sedí. Ale když my to tak potřebujeme osobně, jestli třeba by to ještě pro nás nemohlo být nějak jinak. Trochu jednodušší. Za svůj život je každý zodpovědný sám. A proto máš Ducha Svatého. Toho Bůh dal sem na zem místo Ježíše. On tebe osobně vede, on tě osobně vyučuje a on ti pomáhá rozpoznávat, co je dobré a co je špatné. Je to Duch Svatý ve tvém životě. Pokud chceš o něčem diskutovat, protože ti nefunguje Boží slovo, tak je to proto, že ho nechceš dělat. Když mě konfrontuje Boží slovo v některých věcech, tak prostě se mu podám. Chci to. Jen mluvím s Duchem Svatým o tom, jak. Takže rozvíjej svůj vztah s ním. Měj s ním čas, ve slově, ve chvále, v modlitbě. Prostě trav s ním ten čas. Buduj s ním vztah. On ti pomůže, aby tvůj život byl pozvednutý. Aby si byl silný ve víře, aby si byl úspěšný v životě. Je to on, kdo tě má vést. A ne žádný člověk. Kdo spolehá na člověka, je pod prokletím, říká Jeremiáš. Protože když spoleháš na ostatní lidi, tak tvoje srdce odchází od Pána. V tu chvíli na tom místě stojí člověk. A žádný člověk nemůže stát na místě Boha. My někdy se zlatý telata ve svém životě potřebujeme skopnout z těch podstavců a nechat Boha, ať je Bohem v našem životě. Já to dneska skončím. Až budeš doma, mluv s ním o tom. Nespolkni to, co jsem tady dneska řekl, mluv s ním o tom. Rozsuď si to dobře. A pokud je to pro tvůj život, buduj svůj vztah s Duchem Svatým a on ti pomůže v tom kráčet. Amen. Ale děkujeme ti, Otče, dnes za tvoje slovo. Děkujeme ti za tvoji přítomnost. Děkujeme ti za tvoji lásku. Děkujeme ti za společenství, které máme mezi sebou. Vzdáváme tě do chválu ve jménu Ježíš. Amen.